aspoň chodili do školy. Lásku k folkloru a tradicím rodného kraje v dětech budují folklorní soubory, které mnozí z nich navštěvují už od útlého věku. Možnost předvést svá tematická vystoupení jim každoročně dává přehlídka dětských folklorních souborů. Tu už tradičně pořádal region Podluží, letos ve spolupráci s obcí Mikulčice. Na pódiu zdejšího kulturního domu se vystřídalo 8 přespolních a 1 domácí soubor. Nacházíme se ve velkomoravských Mikulčicích a koná se tady tradiční podlužácká akce přehlídka dětských folklorních souborů. Je to již 14. ročník, tak těch souborů je tady z Podluží, mám za to, že 9. Děti je tady značné množství a především by se měli bavit a vyzkoušet si ty tanečky a písničky a to, že je ty rodiče a jejich vedoucí těch souborů vedou k tomu udržování čistého folkloru tady u nás na Podluží, tak prakticky z nich vyrostou ti, kdo budou dodržovat ty tradice, budou zakládat anebo fungovat v těch svých asách a já osobně jsem tomu velmi rád. Přehlídka se každoročně koná v některé z členských obcí regionu Podluží a každý její druhý ročník je postupový. Přestože ten letošní nebyl, nějak se to neodrazilo na zápalu a nadšení, se kterým děti vystupovaly. Dnešním odpolednem nás provázelo 9 souborů tady z okolí našeho regionu, kdy každý z nich si připravil drobný program, aby nám předvedl své nejlepší věci, které se natrénoval během celého roku a prezentovali většinou svou obec a její tradice. A já si myslím, že Mikulčice to je stejně tak jako ostatní obce Podluží, je to správné místo, kde by tady ty přehlídky měly být, protože tradice krojů Podluží a budeme si to říkat, kolikrát chceme, Fanoš Mikulecký, místní rodák, ten si myslím, že nejenom pro nás, pro Mikulčice, ale pro celý region a pro celé Podluží má svůj význam do dneška, takže to, že je to 14 hodin, já si myslím, že je to na místě a vidíte sami, jaká je tady atmosféra, že si myslím, že je to moc pěkné. Kulturní pásma, které zde děti předvedly, vycházely z historie a tradic jednotlivých obcí. Děti zpívali, verbovali a jak nám prozradili, pečlivě se na přehlídku připravovali. A řeknete nám něco k dnešnímu pásmu, o čem vlastně bylo? Bylo to vlastně, jak si děti hrají na pastvě. A jak dlouho už chodíte do souboru a líbí se vám tam? Líbí a chodí nám 7 let. Taky asi nějak 7-8 let. A co vás čeká v budoucnu? Očekávají vás nějaké blízké vystoupení? Pojedeme na setkání venkovských obcí do Maďarska a na folklorní festival, Mezinárodní folklorní festival do Šumperka, Strážnice. Dětský folklorní festival Strážnice. To je všechno. Jste třeba nervózní, když máte někde vystupovat, nebo je to úplně v pohodě? No, moc to teda, je to v pohodě, nám se to všem úplně líbí, je to zábava. Je to zábava, akorát na konci jsme spocení. Ale to přece vůbec nevadí, hlavně, že vás to baví, že? A nejvíc nás baví, když sem přijedeme. A co tebe nejvíc baví? Mě baví, jak zpíváme a tancujeme.